Zdarec lidi, zdraví vás Lokomotiva u dalšího videa. Jak už jste si mohli všimnout, jedná se o děkovačku za 20 odběratelů. Takže já vám tímto strašně moc děkuju, neuvěřitelně si to vážím, protože mi dáváte chuť do natáčení dalších videí, protože ten odběr, když dáte, tak to znamená, že se vám asi něco líbí. Na starém kanále jsem měl natočených 30 videí a měl jsem asi jenom 22 odběratelů. Na tomto kanále mám natočených, myslím, 17 videí a už mám 21 nebo 22 odběratelů. Což je neskutečný. Je vidět, že se moje videa líbí, protože mám víc odběratelů než videí. Takže pro mě je to jedině plus, jsem za to rád, že se vám moje videa líbí. Zapadá zrovna slunko, nevadí, aspoň bude ta exploze krásně velká, nebo velká, bude krásně viditelná. Takže co jsem řekl, rozhodně nezapomeňte odebírat dál, dáváte mi chuť točit další videa, další industriál, další update videa, další. Samozřejmě, sakra, dochází mě místo zrovna teď, samozřejmě pokud chcete další videa, tak rozhodně odebírejte dál. A taky bych vás chtěl ještě vám říct, abyste taky něco občas napsali do PMka nebo do komentářů, protože těch komentářů nechodí zas až tak tolik. A tak jestli máte nějaký dotaz ohledně Industrial Craftu či čehokoliv jiného, tak směřujte do PMka nebo do komentáře pod video. Takže už to nebudeme napínat, prostě zmášme na tuto páčku, odjedeme trochu dál a já vám tímto strašně moc děkuju. To děkuju!